thank <sweak> you Čap Insurance Talk, rozhovoru o jistotách a nejistotách. Dnes si budeme povídat s tím, kdo na pojišťovnictví dohlíží, ale dřív byl jeho součástí, ať už jako šéf pojišťovny České spořitelny, nebo třeba jako ředitel pro obchod NN v České republice. Naším hostem je Tomáš Nidecký, viceguvernér České národní banky. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Nechybí vám pojišťovnictví? Tak já bych řekl, že co mi chybí a nechybí obecně, tak je samozřejmě ten bližší, vztah k tomu trhu. Ale prožil jsem víc než 20 let vlastně pod tou tíhou obchodně finančního plánu, který se musí každý, každý, den, každý týden, každý měsíc, každé čtvrtletí a každý rok plnit. A to je samozřejmě něco, něco, co v České národní bance nemáme, protože ta naše rola je odlišná. Jaké je být viceguvernérem ČNB? Tak já musím říct, že já jsem velice vděčný za tu příležitost a za tu důvěru, kterou mi dal pan prezident. Je to určitě mimořádná životní a profesní, a profesní zkušenost. Já jsem dostal jedno z přání, když jsem byl jmenován členem bankovní rady a to přání znělo, že mi ten dotyčný blahopřál, že jsem se dostal do finančního nebo ekonomického repre, reprezentace a já si myslím, že to pěkně vystihuje, že tak jako ve sportě, ať už ty sportovci hrajou v jakémkoliv vyhlasném klubu, tak ta reprezentace je nejvýš a takhle já vnímám vlastně i tu pozici v, té, i v, i v bankovní radě. A taková jenom poznámka, jenom k té pozici a funkci, a říkám, my v životě máme řadu rolí, funkcí a titulů. Já vždycky všechny upozorňuji, že ty funkce, tituly jsou nám jenom propůjčeny, že nejsou na věky, my je musíme vrátit. V případě členů bankovní rady je to šestiletý mandát, který se může maximálně jednou ještě obnovit, nebo pan prezident může ještě jednou vždycky obnovit každému členu bankovní rady. A já vždycky říkám, že je jediný titul, který máme na pořád, v životě, který nám nikdo nesebere. A tím titulem je maminka a tatínek. A tady z tohohle pohledu si myslím, že je nutné brát tu důležitost. Ale každopádně je hezké, že to tak vnímáte nejen vy, ale myslím si, že na tu pozici v ČNB, tak jako na to repre, koukají prakticky všichni z toho ekonomického světa, což je myslím velmi důležité, protože vy je dozorujete a to platí i pro pojišťovnictví. Jak, si, jak byste hodnotil situaci pojišťovnictví po tom pandemickém roce? Tak já musím říct, že vlastně ta situace v tom pandemickém, v tom pandemickém roce, na no to je víc než rok, tak vlastně se nějak zásadně nedotla finančního sektoru, který celý dohlíží Česká národní, Česká národní banka. Samozřejmě největší rizika, která jsme vnímali, tak byly právě rizika v bankovním sektoru, pak samozřejmě hned cítili určitá rizika i v oblasti pojišťovacího sektoru, i v oblasti penzijních fondů, protože samozřejmě s tím, jak lidem mohly docházet nějaké úspory, tak samozřejmě mohlo dojít k tomu, že si mohli začít vyzvedávat likviditu nebo peníze, které si třeba spoří v penzijních fondech nebo které investují do životního pojištění. Mohli třeba i omezovat neživotní pojištění, že by se přestali pojišťovat. Nakonec, a to musím říct, že i díky vlastně té významné fiskální podpoře, Nedošlo k žádné takové dramatické situace a že ten finanční trh prošel bez nějaké ztráty kytičky. A nakonec se vlastně ukazuje, že všechny finanční instituce, včetně pojišťovenk a bank, jsou spíše součástí řešení, nikoli součástí toho pandemického problému. Čili tu obavu, kterou jste vyslovil před rokem v červenci 2020, že určitě, určitá relativně nízká kapitálová vybavenost penzijních společností může vést k jejich zranitelnosti tak o rok později se ukazuje, že je vše v pořádku. Je vše v pořádku, já už jsem tady, ono to má několik, několik rozměrů. Ten jeden rozměr je ten, že skutečně byla určitá obava, protože potřeba si uvědomit, že finanční instituce typu investičních fondů, ale zejména, ale pojišťovaných a penzijních fondů vlastně investují ty prostředky klientů, mají je investované v nějakých dlouhodobých investicích a samozřejmě pokud by tady byla nějaká poptávka lidí získat ty peníze rychle zpět, tak samozřejmě by musel docházet k nějakému rychlému výprodeji, výprodej aktiv, tak aby ty a penzijní fondy byly schopni dostat svým závazkům. My jsme zase udělali velmi rychlé opatření už na začátku pandemické krize, kdy jsme Prosadili tu malou novelu. Malou novelu zákona o České národní bance, která teďka byla vlastně schválena, ta, ta, ta velká novela. A jedna z těch kapitol vedle těch uh, makrobezřetnostních otázek bylo právě možnost dodávat likviditu nejenom bankám, ale vlastně pojišťovnám a penzijním fondům. Takže to byla určitá podpora uh, tomu trhu. Takže to je jeden rozměr a k tomu nedošlo. Další rozměr, který tady byl a který tady pořád trvá v oblasti penzijního připojištění, uh, my jsme vlastně tady zavedli ten systém té garantované nuly a kdy samozřejmě pokud by vlastně ty výnosy, výnosy těch pensitních fondů, těch transformovaných, těch starých samozřejmě měly negativní zhodnocení, tak musí samozřejmě dodat akcionáři ten kapitál. Bohužel takhle je to historicky nastaveno a a nese to sebou právě to, to riziko toho, že u těchto vlastně penzijních fondů by mohlo dojít k tomu, že kdyby skutečně došlo k nějakému přecenění aktiv a dopadům na bilance těch penzijních fondů, tak by akcionáři díky tomuto pravidlu museli do těch penzijních fondů dodat nějaký, nějaký nový kapitál. A to bylo to riziko, o kterém jsme mluvili. Ale k tomu nedošlo, protože a k tomu ta nedošlo, situace je skutečná. Nicméně teď je vlastně rok, kdy se poprvé projeví v hospodaření pojišťoven ono schválené zdanění technických rezerv, které má státníka se přihrát přes 10 miliard korun, což je další zásah do těch pojišťoven, které teď řeší vlastně novou situaci třeba na trhu cestovních kanceláří. Myslím si, že ta situace bude velmi složitá. Bude se to nějak, může se to nějak projevit? Může to mít nějaké teď neblahé následky? Uh, ne, ne, nemyslím si, a jsem přesvědčen, že to nebude mít neblahé následky. Samozřejmě, já rozumím pojišťovnám, které skřípaly zuby. Víte, uh, ono ten problém už je letitý. Já si pamatuju, ještě když jsem já v minulosti byl v prezidiu, tak už se problém zdanění technických rezerv historicky řešil. A já musím říct, že tady dávám zapravdu státu. Jo? V řadě zemí se technické rezervy daní, ale má to nějaká pravidla. Pojišťovacímu sektoru se dlouhodobě dařilo vlastně ten, tady to zdanění technických rezerv odkládat v čase různými vlastně způsoby. No a, ale ta situace, která vlastně vznikla v České republice, tak přispěla k tomu, že vlastně ministerstvo financí se potom vlastně rozhodlo, že zdaní technické rezervy a udělalo to nějakým způsobem. A já si myslím, a udělalo to tím způsobem, který je svým způsobem jednorázový a z mého pohledu já bych volil asi jiné načasování, protože pojišťovny budou, budou mít nové účetní postupy, budou se trošku jinak počítat vlastně ty účetní a ty solventnostní rezervy, zblíží se k sobě. Takže já bych určitě dal zapravdu ministerstvu financí, z pohledu zdanění technických rezerv, to myslím si, že to je správný krok, ale dávám zapravdu i pojišťovnám, které mají pravdu v tom, že ten způsob a načasování zdanění technických rezerv nebyl rozhodně ideální. A nicméně, pojišťovny si s tím vypořádali, pojišťovny si na to už vytvořili ty, ty, prostředky a kromě toho, že to je pro ně finančně samozřejmě nepříjemné, já už jsem to v vůdu říkal, že uh, mi chybí ten tlak obchodně finančního plánu, jim se to samozřejmě v tom finančním plánu, který mají nastavený, projevilo, ale oni už s tím počítali dopředu, že k této situaci dojde. Vy už jste to zmínil, EIOPA, ten Evropský orgán pro pojišťovnictví a zaměstnanecké penzijní pojištění chystá revize, regulace, mimo jiné právě Solvenci dvojku. Jak by se měla změnit tak my jako Česká národní banka na té evropské úrovni, kde máme zastoupení, protože šéfka dohledu nad bankami, pojišťovnami a penzijními fondy Zuzana Selberová je jednou ze sedmi lidí, které ve správní, ve správní radě EOPy. A v řídícím výboru pro dohled, tak my se tam snažíme prosazovat určitou regulatorní střídmost. Já osobně jsem přesvědčen o tom, že i určitá regulatorní stabilita, legislativní stabilita má významnou hodnotu pro všechny tržní subjekty. Já si ještě pamatuju z biznesu, že zejména ty regulatorní a legislativní změny, které vlastně přicházely na ten trh, tak vždycky předbíhaly sebelepší klientskou změnu. Jo, ty se museli naimplementovat, tedy jste je nenaimplementovala, tak samozřejmě s tím souvisela nějaká penalta, nějaký problémy s dohledem. A, a, mohli jste mít sebe lepší jako klientské změny a vylepšení, ale vždycky tohle dostalo vlastně prioritu a i firmy mají kapacity v IT, v kapacity v lidé, v kapacity ve zdrojích. Takže my voláme po určité legislativní střídnosti a my, my dneska, abych pravdu řekl, my nevidíme nějaký problém, zásadní problém, proč by jsme měli vyvolávat nějakou úpravu i v těch solventnostních požadavcích, které si myslíme a Česká republika určitě má velmi dobře kapitálově vybavené pojišťovny i, i banky. Česká republika v tom má výhodu proti mnohým, nebo se to ukázalo v době bankovní krize, že ta vybavenost je opravdu a ta stabilita toho sektoru je silná. Jak tedy vnímáte obecně, ono to z té finanční krize pořád postupuje dál, tu rostoucí regulaci pojišťovnictví, pojišťovnictví ze strany evropských úřadů, orgánů? Tak já zkusím najít něco, co je na té regulaci pozitivního. Jo, já teda regulaci osobně vnímám, že regulace. To, mě... to zní, jako byste ji celkově bral negativně. Ne, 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 ale já si myslím, že když se řekne regulace, tak spíš, nevím jak vám, ale vám. A Je to a takové, si, a když jako, jsem byl a... na straně biznisu, tak určitě to bylo něco negativního, hmm. protože jsem věděl, že mi to sebere nějaký zdroje, který jsem mohl věnovat klientům. Takže jo, a musel jsem se tomu věnovat a třeba jsem se chtěl věnovat něčemu jinému. Omezíte Takže, ten manipulovací tak, prostě. Přesně tak, hmm. ale regulace osobně vnímám pozitivně z toho pohledu, a pokud tak funguje, a regulace by měla fungovat tomu, že zlepšuje nějaké fungování. Jo, regulujeme si sprchu, aby jsme se líbo sprchovali teplá, studená, větší, menší proud. A to je ta regulace. Takže takhle, když by regulace fungovala, aby přispívala k lepšímu, k lepšímu fungování, tak je to pozitivní. Pozitivní anebo sympatická je mi taky evropská regulace, protože to je harmonizační. Jo, nám dneska vlastně probíhá mistrovství Evropy ve fotbale a vlastně fotbal je nejpopulárnější hrou díky tomu, že má vlastně stálá a celosvětově platná pravidla. Myslím si, že kdyby vlastně každá země hrála podle jiných pravidel, tak by Nás to, nebude bavit. Tak to nebude bavit diváky, nebude to bavit ani ty hráče. Jo, a vždycky pojedete hrát do nějaké země, teď se bude rozhodovat podle jakých pravidel, to by nefungovalo. A to si myslím, že a to je mi fakt sympatický na té evropské regulaci, která se snaží o harmonizaci pravidel v rámci toho našeho evropského hospodářského prostoru. Pak je to samozřejmě otázka jako kadence těch změn. Jo, já si vždycky myslím, že by se měla udělat nějaká regulace, aby se měla odžít, sbírat si nějaké zkušenosti a po nějaké době třeba udělat revizi. Jo, takový, takový to průběžné, až záchvatová, záchvatové řízení nebo záchvatová regulace, myslím, že neprospívá právě eh, tomu, tomu tržnímu sektoru a, a, a rozumím tomu, že i ten trh je na to velmi citlivý. No a pak je tady rozměr Kdy ta regulace se hodně zaměřuje na ochranu spotřebitele. A já tady mám, mám velké pochybnosti, jestli, jestli regulace je zrovna tím dobrým nástrojem, jak chránit ty klienty. Samozřejmě obecně platí, že chránit klienty, zejména před, před nimi samotnými, je vůbec těžký úkol. A já třeba osobně vnímám mnohem efektivnější způsob, jak ochránit spotřebitele, věnovat se finančnímu vzdělávání. Mimochodem, když mluvíte o té ochraně klientů, tak u nás se o tom mluvilo hodně v souvislosti s životním pojištěním, mm -hmm. ale také s podmínkami, které byly ve smlouvách pojišťoven. Mm -hmm. Podařilo se tohle zlepšit, protože ještě před pár lety to bylo velké téma, i proč nebylo? Tak to téma, to téma pořád trvá a já jsem tady mluvil o finančním vzdělávání, někdy také někdo používá termín finanční gramotnost. Já to slovo finanční gramotnost nemám úplně rád, protože to zní nějak pejorativně, hanlivě vůči klientům. Já si nemyslím, že je jenom problém na straně klientů, že nejsou finančně vzdělaní. Pokud nejsou finančně vzdělaní, tak samozřejmě bychom měli finanční vzdělávání zakomponovat do standardního systému vzdělávání. O tom se hodně hovoří. Ale já bych chtěl upozornit na jinou věc, a to je ta věc, že klienti spíš než finančně gramotní jsou finančně bezradní. Jo? Jsme tady na půdě České asociace pojišťoven a já si to neodpustím a, a řeknu to. Já si myslím, že zrovna pojistné podmínky patří k těm obchodním podmínkám obecně na finančním trhu, který skutečně v určité míře nesrozumitelnosti hrají první ligu. Jo? A, a tam si myslím, že samozřejmě je to dáno i tím, že pojištění není úplně jednoduchý. Jednoduchý produkt, to je, to je také pravda, ale existují na tom trhu i složitější produkty. A tady já právě vidím a viděl bych příspěvek vlastně té industrie v tom, pokud by se snažila maximálně mít podmínky nejenom transparentní, ale hlavně srozumitelné pro ty klienty. Protože transparentnost je o tom, že klientovi řekně, řeknete všechno, ale to ještě neznamená, že ten klient tomu, tomu rozuměl. A tady si myslím, že vlastně je velký. Velký, velký prostor i pro asociaci, pro Českou asociaci pojišťo, pojišťoven, jak vlastně pracovat s tím trhem, jak pracovat i s, těmi, i s těmi zákazníky. Mimochodem, jak funguje spolupráce ČNB a České asociace pojišťoven? Tak já osobně mám tu výhodu, že jsem pracoval v prezidiu České asociace pojišťoven nějakou dobu a dneska pracuji vlastně v České národní bance. Já musím říct, že to bylo pro mě velice užitečné období i profesně. Já jsem vlastně byl mladá puška, bylo mi 30, a teď jsem byl v takovém klubu matadorů, jako byl předsedou tenkrát ČAPu, byl Vladimír Mráz, teď tam byly takové osobnosti jako Marek Venuta, Láďa Bartoníček, Mirek Tacel a mezi nima jsem se mohl nějakým způsobem pohybovat, nasávat atmosféru. Na druhé straně vlastně tenkrát dohled vykonávalo ministerstvo financí. Na ministerstvu financí byl tím člověkem zodpovědný za dohled, ale zároveň regulaci Václav Křivohlávek a takže se mohl nasávat tu, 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 spolupráci vlastně mezi ČAP a dohledovým a zároveň regulatorním orgánem. Ta situace dneska je trochu jiná, protože vlastně dohled nad pojišťovnami přešel v roce 2006 ministerstva financí na na Českou e, národní banku a vlastně se nám vytvořila taková tripartita. A e, možná to i vede k tomu, že se, e, že se i proces komunikace mohl s, e, e, udělat složitějším. Uh, protože, jak se říká, parté je dobrá věc, ale dva už jsou moc. A my tady máme tu tripartitu, kde vlastně ministerstvo financí, to je ten gestor vlastně regulace, uh, regulace a legislativy na finančním trhu. My, jako, zadává podmínky. Zadává, po, zadává podmínky, vytváří podmínky. Uh, když už jsem zmínil ministerstvo financí, tak já bych jenom chtěl pochválit spolupráci, kterou máme uh, s ministerstvem financí. Je to vlastně ten tým pod paní náměstí Lenkou Dupákovou a já musím říct, že se nám s nimi spolupracuje dobře. Je řada témat, na kterých se nezhodneme, ale v každém případě jsme schopni se o nich bavit a jsme schopni nějakým způsobem vnímat vlastně stanovisko té druhé strany. Samozřejmě, ministerstvo financí je mnohem složitější roli, protože ono kromě. Toho, že my máme ty dobrá řešení, ale oni ty dobrá řešení musí umět politicky prodat a to je někdy jako obtížné. No a vedle toho samozřejmě stojí profesní organizace typu České asociace pojišťoven. Ta je pro nás velice důležitá, protože nebylo by jednak vhodné, aby jsme komunikovali s jednotlivými pojišťovnami v tomto případě. A nebylo by to ani efektivní komunikovat se všemi. Takže vlastně Česká asociace pojišťoven je pro nás důležitým partnerem, pokud se chceme bavit s trhem o některých otázkách, dohledových, regulatorních, tak právě to je role České asociace pojišťoven. A ta komunikace probíhá, jak už jsem to zmínil, i s ministerstvem financí. Ne vždycky se zhodneme, ne vždycky se zhodneme ale je to přirozené, protože zase Česká asociace pojišťoven hájí zájmy členských pojišťoven je to přirozený. My samozřejmě díky naší nezávislosti máme ten luxus, že vždycky můžeme přicházet s řešeními, o kterých my si myslíme, že jsou ty nejlepší a nejefektivnější pro ten trh. Když mluvíme o té tripartitě, Jednáte tam teď o nějaké nové regulaci nebo o nějaké změně, která by byla pro sektor pojišťovnictví v Česku důležitá nebo potřeba napadá mě Evropa například přichází se sustainable finance, udržitelné finance, taxonomie, což bude mít dopad asi i na pojišťovny, ale je to něco, co by mělo být teď zásadním tématem i pro české pojišťovny a proč ČNB? Já myslím, že jsme v teďka takové relativně komfortní situaci, že je to tak, také ráno volebním cyklem, že nějaké zásadní, zásadní téma, téma nemáme. Myslím si, že je, je řada téma, o kterých můžeme diskutovat. Určitě bychom mohli diskutovat o systému následného vzdělávání. A tady bych třeba chtěl, já jsem mluvil o finančním vzdělávání předtím, ale tady bych chtěl třeba pochválit, a to je zase spolupráce s Ministerstvem financí, ale i spolupráci s Českou asociací pojišťoven, ale i s dalšími asociacemi, že se nám vlastně povedlo do, toho, do oblasti finančního poradenství zapracovat systém finančního vzdělávání. A my ten systém je vlastně založený na tom, že zkoušky dělají akreditované Českou národní bankou licencované a dohlížené akreditované osoby. Ty zkoušky se dělají podle jednotného setu zkouškových otázek, takže jsou pro celý trh stejné. Já si pamatuju ještě v pozici i obchodního ředitele jako nábor, to je jedna z klíčových věcí, a představa, že by mě to školící středisko vyhodilo nějakého těž, těžce náborovaného poradce na na zkouškách, na zkouškách jako odborné způsobilosti, kdy, kdy si to dělali pojišťovny sami, bylo nepředstavitelné. Na druhou stranu jsem si uvědomoval i to určité reputační riziko, které se nakonec, nakonec na tom trhu projevilo, že v podstatě ty zkoušky odborné způsobilosti, které si dělali pojišťovny sami, tak to byl v podstatě test, jestli poradce dýchá. Jo, to bylo taky úzký hrdlo a když poradce dýchal, tak samozřejmě tím prošel a pak se hodně spoléhal na tom, že okolní poradci a ten to tržní prostředí, že ho vlastně donutí k tomu, aby se nějak odborně dozdělával. Do, do Myslím, a ta situace se výrazným způsobem, a znovu opakuju, tady zaslouží vlastně poděkování ministerstvo financí, to opakuju znova, my tu regulaci ne, nepíšeme, my hrajeme roli rozhodčího a tady skutečně v tomhle se udělal obrovský kus práce, ale třeba dneska jedním z tématem je následné vzdělávání, které je právě upojišťoven a vedeme diskuzi, jakou formou by to následné vzdělávání mělo probíhat. Ale jinak, když se zpátky vrátím k vaší otázce, nemyslím si, že v oblasti pojišťovnictví teď řešíme nějakou zásadní obezřetnostní třeba, třeba z pohledu kapitálu a podobně regulaci. Vy už jste to naznačil v jedné odpovědi, jak vám osobní zkušenost ze sektoru pomáhá anebo stěžuje práci dohledu. Pomáhá, pochopila jsem. Tak ještě se vrátím k tomu dohledu. My skutečně plníme roli rozhodčího na tom trhu. A já to znám ze sportu, jakmile rozhodčí má tendenci jako tvořit ten zápas, tak se to většinou pokazí. Takže rozhodčí skutečně, pokud nemusí, tak do té hry by neměl, neměl zasahovat. Měl by tam zasahovat až skutečně v momentě, kdy dochází k nějakému porušování pravidel. Zároveň my, jako dohled, bychom chtěli být transparentní, to znamená, snažíme se prostřednictvím nějakých benchmarků říkat, co budeme pískat, na co se chceme zaměřovat, aby ten trh dopředu věděl, když budeme když budeme mít nějakou kontrolu na místě v nějakém uh, subjektu, tak na co se chceme, na co se chceme zaměřit. Samozřejmě uh, pro mě je uh, výhodou, uh, výhodou to, že uh, znám ten trh a že si dokážu představit uh, vlastně, uh, jakým způsobem uh, třeba i ty uh, ty tržní subjekty na ty naše doporučení reagují nebo jak se chovají. Umím nějak empaticky... Jaká bude první reakce, jaká bude pak ta druhá? Jaká když... bude, přesně tak. Umím nějak empaticky jako odhadnout asi, co se stane, když uděláme uděláme toto a, nebo něco jiného. Nicméně chtěl bych říct, že se ta situace významným způsobem změnila i u nás, vlastně na straně České národní banky jako dohledového orgánu, protože my jsme schopni vlastně přitáhnout lidi z trhu, a vlastně v České národní bance, v těch dohledových sekcích, které máme, tak nepracují, řekl bych to, a to je jako úředník je špatné slovo, protože dobrý úředník, to je prostě úředníčina, to je řemeslo. Jo? Ale nejsou to lidé, kteří by byli odtrženi úplně od, od praxe. Jo? A já samozřejmě dostávám i zpětnou vazbu, když máme dohlídky na místě, takže vlastně kolegyně a kolegové, kteří chodí do těch uh, tržních subjektů, uh, tak skutečně i ty tržní subjekty oceňují, že uh, na to, na co se ptají, tak uh, jsou vlastně věci, které jsou skutečně praktické a nejsou to nějaké teoretické dotazy. Díky. Díky za rozhovor. Já děkuji za pozvání. A pro vás je to vlastně pozvánka k dalším rozhovorům Chap Insurance Talk, protože je můžete najít na YouTube kanálu České asociace pojišťoven nebo si je pustit ve formě podcastu. Opět hledejte ve své aplikaci Chap Insurance Talk. Hezký den!